Vítek a Fanda, dva obyčejní kluci, bohužel mají velmi neobyčejný osud. Hned po narození prodělali těžkou formu dětské mozkové obrny. Na nákladnou léčbu by jim chtěli přispět malí i velcí kluci z pelhřimovského fotbalového klubu. Na sportovní odpoledne je připraveno hned několik atrakcí a přijedou i fotbalové legendy. Pomoci může každý svou účastí na této akci. Tuzemák. Rozumně uložená měna. Chcete levný a kvalitní nábytek? Seznamte se. Mape Nábytek bude vaším nejlepším partnerem. Navštivte naše stránky www.mapenabytek.cz a v klidu domova vybírejte obývací pokoje, dětské pokoje, ložnici, pracovnu, jídelnu, předsíň či koupelnu. Neváhejte, na výběr máme 13 000 typů nábytku a krásných doplňků. U nás slevu nepotřebujete, jsme nejlevnější. Pneubazar u nás. Mírnějete pneu za 30% ceny nových. Nové pneu za ceny jako na internetu. U nás zakoupené pneumatiky namontujeme a vyvážíme zdarma. Pneubazar u nás. Velký Beranov. Snadno a jednoduše a podle svých představ si můžete z pohodlí vašeho domova nakonfigurovat a objednat od přímého distributora dveře značek Dre, Portadors, Invado a Voster. E-shop na internetových stránkách www.bydlime.eu je přehledný a ctí přání zákazníka. Objednávat můžete dále plastová okna, podlahy, garážová vrata, žaluzie a spoustu dalších. Online jsou k dispozici odborní konzultanti. U celého sortimentu zboží je zajištěna montáž, včetně kování. www.bydlime.eu. Otevřete ty správné dveře. Infrapanely Xenila SunDirect jsou zdravý, úsporný a designový topný systém. Infrazáření ohřívá veškerou hmotu v místnosti a následně vzduch rovnoměrně s minimálními tepelnými ztrátami. Xenila SunDirect nabízí několik řad výrobků. Bílé hliníkové panely, skleněné designové panely, topná infrazrcadla a infrapanely s potiskem. Xenila SunDirect nabízí unikátní topný systém i pro vaši stavbu nebo domácnost. V Blatné obnovují provoz po ptačí chřipce. Pohotovosti dostanou více peněz. Krásný den, vítejte u nových regionálních zpráv. Do kachní farmy v Blatné se pomalu, ale jistě vrací život. Po téměř 2 měsíce trvající ptačí chřipce, která farmu zachvátila a kvůli které muselo být utraceno na 27 000 kachen, se tam nyní obnovuje chov. I přesto však na farmě dál přetrvávají nejpřísnější ochranná opatření, protože na některých místech v Evropě onemocnění stále přetrvává. Všechny haly bylo potřeba důkladně vyčistit, vydezinfikovat i vybílit. Do půlky května by měl počet kachen dosáhnout stejné hranice jako před vypuknutím chřipky. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Kraj Vysočina zřizuje celkem 5 nemocnic. Každá z nich nyní dostane příspěvek na fungování lékařských pohotovostních služeb. Částka, kterou si nemocnice rozdělí, se vyšplhá na 20 milionů korun. Minulé úterý tento krok schválila Rada kraje. Jedním z důvodů je to, že rostou nejen mzdové náklady, ale také musí nemocnice zabezpečit lékárenskou pohotovost o svátcích. To ještě v nedávné době měly za úkol soukromé lékárny. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Pro dnešek se s vámi loučíme, mějte se krásně a na viděnou opět příště. Tento pořad vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Tento pořad vám přináší Optimi, specialista na zasklívání lodží. www.optimi.cz